Ty si dneska ani nebrala moc hluboký výstřih, ať nejsem tak jako... Víš co? Zkusím to říct, svoje. 1, 2, 3. 1, 2, 3, my jsme bratři, kam pojedem? Někam. Já řeknu 1, 2, 3, my jsme bratři, pla, pla, pla. No. Jo, nevím, snad jako funguje, ale já nejsem schop, prostě, to je... Mně se ty dva mikrofony zbíhají do jednoho kabelu a já pak nejsem schopná jakoby regulovat hlas, je to z každého zvlášť, takže musím se co nejvíc snažit tak, aby jsme to měli přibližně stejně. Přibližně stejně a na pak hlas. Už to neopravím nikdy. Ne. Když to, občas se mi to stane, že ten host jako je třeba hlasitější, ale prostě tak nic, já, to nevá. Já můžu mluvit tak trochu jako Marilyn, že jo, proč ne? Můžeme to udělat víc jako peříčko a ne jako... Oh, jako ASMR. To mi píšou lidi, že si pouštějí ten, že si pouštějí v tranzu jako před spaním, jako hezky, že to je jako milý. Strašně uklidňuje můj hlas. To je milý, to je hezký. A ten hlas furt jako kolísá, a když si pak zpětně pustím nějaký videa, tak někdy mluvím prostě takhle a někdy mi to spadne. Ale mě taky. Když jsem unavená, tak prostě mluvím. V angličtině to je nejhorší. Když mluvím anglicky, tak in English I sound very low. It goes from the very down. Mais en français, j'ai une voix tout à fait complètement différente. Je sonne plus comme un oiseau, presque. Und auf Deutsch? Nein, Deutsch, Deutsch nur ein bisschen. Nur ein bisschen, nein. Okay. Ich verstehe Deutsch, aber ich spreche. To je dneska lingvistický díl. Můžem, klidně. Můžem. Hele. Tak tukneme si na začátek. Ano. Já tě tady vítám, ahoj. Děkuji, ahoj, děkuji za pozvání, ráda jsem děkuji, přišla. Děkuji, že jsi přišla. Ráda. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu v tranzu. A dnes přijala mé pozvání Kristýna. Ahoj. Kristýna je povoláním designérka, interiérová designérka. Ahoj. O tom si budeme dneska povídat. O Kristýně je ještě zajímavý, že ona teda vypadá velmi mladistvě, ale co se týče... už jsem stará. Co se týče tranzice, tak Kristýna je velmi zkušená, protože teď mi říkala před natáčením, že ty si začala brát hormony někdy před 19 před lety. Před 19 lety, ano. Víc jak 19. Takže ty seš tady z žen v tomhle křesle asi ta úplně nejzkušenější zatím. Že si budeme moc povídat, jaký to prostě, jak vypadala tranzice ve středověku. ale už tady seděl Karel Pavlica, který to měl taky tak nějak podobně, že říkal 20 let, akorát to byl teda muž, ale jako možná, že Karel Pavlica by tě trumfnul o třeba půl roku. Ale já jsem se ho na to nikdy neptala. Ale mě říkal, že nějak kolem 20 let je jako by na těch hormonech, takže to je asi... Ale každopádně mezi ženama jsi absolutní rekordmanka. Já jsem na hormonech 2, 3/4 roku, jo, takže myslím. Nebo 3? Ne, 3 budou teď. Jo. No, Kristýno, co ta tvoje profese, ty bytový designérky? Jako konkrétně, čeho se to týká. Co děláš, jako jaký, tak. Přesně tak, jako kde pracuješ a jak, na jakých zakázkách děláš a tak. Já pracuji teďka posledních asi 4 roky ve studiu Artes Design, které vlastní moje dlouholetá kamarádka a kolegyně. My se známe 22 let. Což je vlastně ta doba, kterou dělám interiéry tady v Praze. Jo? A studio jako takový malinkatý máme ve Vysočanech. A teďka jsme se teda rozšířili, máme studio jako takový, kde jako showroom, kde máme katalogy látek, tapety, všelijaké věci, jako je potom ozdoby, třásně, střepce, všechno možné od nejrůznějších značek, od těch jakoby cenově tak jakože středních až po teda hodně luxusní. Máme šicí dílnu, kde vlastně máme moc šikovné švadleny, které potom šijou ty závěsy a doplňky a tyhle věci. A teď jsme na jaře k tomu
přidali, tam býval prostě obchůdek s galanterií, tak jsme to převzali a máme tam i naše látky, některé naše věci, co jsme našili, a ta galanterie tam teda zůstala, že jsou tam lidi zvyklí k tomu proto chodit. No ale projekty my děláme různé, vlastně od vyloženě jenom třeba pro někoho závěsy, záclony na okna, až po hotely. Občas děláme dokonce i nějaké filmové produkce, kdy vlastně z filmových produkcí dokonce, jestli to tak můžu říct, tak můžeš třeba říct cokoliv. I děláme i pro Netflix. Dělali jsme Marii Terezii. Ne úplně komplet všecko, ale pro ten seriál jsme dělali nějaké věci. Tam třeba krajky a záclony a závěsy a tak. To je to zajímavé. A ty interiéry, které navrhujete, jsou jakoby nějak historizující nebo i moderní děláte? Děláme to, co prostě zákazníci chtějí. My tím, že máme obrovskou škálu vlastně látek, materiálu, tak můžeme udělat právě od středověku, když už si na ten středověk narazila v souvislosti se mnou, tak až po supermoderní máme, že my máme i designery, architekty, se kterými spolupracujeme, kteří k nám chodí vypírat věci se svýma klientama. A máme třeba architekta, který dělá ultramoderní věci, takový ty prostě ty, co teďka hodně to frčí, ta šedá, to prostě světlý dřevo, bílá, ale děláme věci i třeba, já osobně jsem na barvy, já mám ráda prostě barvy, vzory, já mám doma červený závěsy, jednu stěnu mám blankitně modrou, druhou stěnu mám prostě v holubičí šedi, a mám nábytek prvorepublikový, protože ho miluju. Jo, takže prostě u nás jde najít opravdu všecko. No. Jaká je taková ta klientela typická? To ani nedokážu říct. Jako jsou to spíš ty firmy, hotely, nebo jako... My fakt máme byty? Prostě tu směs. My máme třeba, děláme hodně... pro majitele několika bytů a děláme pro ně prostě takový ten základní standard pro, do pronájmu. Jo? Vlastně ty záclony, závěsy jsou hlavně funkční. Není to žádná jako designová bomba pecka, protože stejně ty lidi třeba, co tam bydlí, tak to je třeba na krátkodobý pronájem. Jo, to Airbnb se tomu říká, Airbnb. Já tomu nerozumím těmhle věcem. Jo, ale a potom děláme třeba i věci vyloženě pro klienty, kdy mají třeba zrekonstruovanou vilu prvorepublikovou a chtějí, aby to mělo i ten duch té první republiky, prostě všecko. Já osobně teda mám ráda ten, jak říkám, barvy, vzory. Já jsem v tomhle hodně jako divoká, takže jako i klienty mám vlastně na doporučení. Mě klienti, kteří už mají něco ode mě, tak třeba jejich známí to vidí, tak dostanou na mě kontakt a dělám takhle. Já sama za sebe nemám někde reklamu, protože prostě ten můj styl je dost osobitý. No. A přesto vlak nejede. Já jsem, jak o Diorovi se říkalo, že je vlastně něžný diktátor v modě, tak já jsem něžný diktátor v těch interiérech, protože jako jsou věci, ze kterých nehodlám slevit. A... Jako třeba? Z čeho nehodlám slevit? Nikdy neslevím z kvality. Nikdy nedělám věci... Právě třeba tu šedou, to, co teďka je, ono to je hodně, se to i v časopisech to bývá, tak já tomu s prominutím teda říkám blbá šedá, nebo šedá bílá blbý dřevo. Myslíš takový jako přiznaný beton? To naopak, jako ne. Tohle to mám ráda, jo, já, když jsou surový materiály, jo, nějaká třeba, dají se někdy i cihla, že jo, úplně takzvaně na dřeň.
to hodit, nebo právě ten beton surový. To mám ráda. Co nemám ráda, je za prvý bílý stěny, s tím mám hodně velký problém. Osobní, tady jsou, jo, to u mě nesmí být. Zvládáš to tady, rozdecháváš tady bílé stěny. Ale já jsem se tady nějak zvlášť ještě nerozhlížela, já jsem se hlavně soustředila, abych já vypadala báječně. Já ti nevím, když to nebudeš nějak zvládat, tak to přerušíme, já tě přinesu kyblíček na zvracení. Ne, dobrý. No, ale prostě s bílou já... Já mám takhle, třeba zase bílou ráda, protože jakoby na stěnách, já si myslím, že jakoby ty barvy potom jako... Že ona jako udělá ten prostor větší a světlejší a ty jakoby ty barevné věci můžou být i všechny ostatní, co je vevnitř. Jako to je právě pohled. Trochu takový mýtus, že bílá dělá prostor větší. Ona naopak bílá ten prostor silně vymezí, ohraničí. Moje zkušenost je, když člověk chce, aby prostor působil větší, tak dát, já tomu říkám, vzdušné barvy. A nemluvím třeba o pastelech vyloženě, nemusí být ani úplně světlá, ale jsou prostě barvy, dokonce i třeba terakotová, s tím mám osobní zkušenost, jo. Taková lehká terakotová barva, ten prostor nádherně provzdušní a opravdu opticky zvětší, jo. To jsou potom, to, ale taky každý prostor potřebuje něco jiného, jo. Každý člověk potřebuje něco jiného, který ten prostor obývá. Takže někdy si, ty jsi mě domů nepozvala na to, abych ti tady prostě dělala interiér. Jo, ale interiér. Tak jenom, že o tom, se o tom bavíme jenom, takže... Ale když si mě někdo pozve domů, tak musí počítat s tím, že budu jako dost rázná, ale zase já těm lidem říkám, proč to tak vidím a jak to vidím. Jo? Prostě tak mám nějak... čtvrtstoletí zkušeností v interiérech, tak jako si myslím, že mám co říct k tomu, že? Já mám ráda bílý stěny. Ale jo, v pořádku. Ale... To studio, ve kterém děláš, tak předpokládám, má nějaký webový stránky. Šoupneme nad palmu teďko do popisku videa, ať se všichni podívají, inspirujou a objednávají. No nevím, jestli tam toho moc najdou, protože jak máme všichni spoustu práce, tak nikdo nemá čas tam dávat žádný tam bude, ale novinky. Něco tam bude. Něco tam určitě najdete. Minimálně kontakt tam bude. A každopádně, protože jak jsem říkala, máme teďka i tu galanterii, tak Míša, která se stará o tu galanterii, tak ona je i taková více akční a dává třeba, co máme novinky látek a tak na... Tuším na náš Facebook a Instagram, ten bychom taky, myslím, měli mít. Jo, to ještě dobře. Zjistím. Všechno naházím do popisku videa. Těma odkazama na palmu musím šetřit, protože může jich být jenom 5 na jednom videu, takže nevím ještě, tam. Co nás čeká, že jo? Protože samozřejmě to tady nemá vůbec žádný plán, jako dnešní rozhovor. Jako, ale to je nejlepší. Jako každý můj rozhovor. Bez plánu, bez ničeho. Prosím tě, a jak se stalo, že se s tebe jako... stala designérka, jak ses takhle vyloupla? Já jsem k tomu tak trochu přišla jako slepý k housli. Já jsem původně chtěla dělat návrhařinu od svých nějakých... Modní, myslíš? Modní, no. Já si občas něco ušiju, dělám šperky občas, tak jako... Takže se snažím aspoň takhle se realizovat v tomhle směru. Nepovedlo se mi to z... několika spíš jako osobních důvodů. Tady nebudu ventilovat úplně, to není až tak podstatný. Ale když jsem potom, že jsem žila v Paříži, žila jsem v Barceloně a když jsem se potom vrátila do Čech a přistěhovala jsem se do Prahy před 25 lety, já jsem jinak ze Severní Moravy, tak jsem nejdřív jako, protože co první asi tak budu dělat? No dobře, tak mám jazykový vybavení, že jo, mluvím plynně francouzsky, španělsky, anglicky, rusky, tak jako první, co bylo, se naskytla práce v Karlovce, tam prodávala křišťál a granáty tam v jednom obchůdku. A potom, už mě to fakt jako, že to bylo hodně náročný, že jo, tak jsem si našla místo... V Dlouhé ulici byl obchod, už tam není, jmenovalo se to Dekomania. To vlastnili Belgičani. A protože mluvím plynně francouzsky, že jo, a rozumím hlavně teda látkám, ale já jsem se
vlastně od malinka mě bavilo všechno kolem architektury, kolem umění jako takového, ať už užitého nebo krásného umění, design, prostě nábytek, k tomu právě ta móda. Takže pro mě, když jsem přišla do té dekománie, viděla jsem, že prostě někoho hledají, tak jsem tam přišla, že jo, jsme si sedli hnedka a byli nadšení, že jo, že ovládám jazyky, vyznám se těch interiérech a tohleto, že tam se prodával nábytek, dělali se tam závěsy na zakázku. A potom jsem přešla do firmy, kde právě jsme se seznámili se Šárkou, pro kterou teďka pracuju. A to byla firma, už si nepamatuju, to prostě měla jedna Američanka. Ale myslím tím, jako neměla si nějakou a designovou školu, prostě tomu se tak jako nachomejtla. Já jsem prostě nadaná. Prostě dobrá od přírody, no. Ne, to... U mě to je o tom, že mám to cítění, mám to vnímání a hlavně mám ten kontext. Protože, jak říkám, od malinka mě to bavilo, hlavně to umění, architektura a ty všechny věci dohromady. Takže to mám všechno jakoby sama za sebe, pro sebe nastudovaný, protože mě to zajímalo, vždycky mě to bavilo. Takže to mám jako úplně... Tyko, já to řeknu teďka nahlas, z toho nebudete věřit, ale mě příští rok bude 50. Takže jako já toho mám opravdu prostě nastřádanýho, nastudovanýho strašně moc, vím spoustu věcí. A ještě jak ovládám ty jazyky, tak mám tu výhodu, že to mám ještě všechno, třeba i z Francie, ze Španělska, z Anglie, takový prostě mezinárodní, takže... Protože jako v každém oboru lidské činnosti, pokud mluvíš jenom česky, tak jediný obor je bohemistika, ve kterém se jakoby... Ve všech jiných oborech lidských, ano. Veškerých činností, jaký ti jakýkoliv napadnou, tak vždycky seženeš jako tisíckrát víc informací. Jako v angličtině nebo i v přesně tak. Bohemistika je jediná výjimka, prostě kdy ten to množství těch informací je v tom jazyku větší než těch ostatních. A taková je realita. No. No, já do dneška prostě já si na YouTube najdu dokumenty. Francouzi mají fantastický dokumenty, to je celá série, jaký prostě jmenuje se to Secret d'histoire, tajemství historie, a to je o nejrůznějších osobnostech, a nejenom francouzských, jo, oni to mají prostě moc krásný, velice moderním způsobem, je třeba věc, která mě chybí u českých dokumentů, prostě ty jsou pořád dělaný z mýho pohledu, prostě po staru. Jo, je to prostě takový, jsou fakta, je to takový suchý prostě. Když to ty Francouzi i Angličani mají ty historické dokumenty, tam jsou lidi špičkoví odborníci v tom konkrétním období a tohleto, ale je to... Jsou tam i drby nejrůznější a jsou tam k tomu třeba i, že jsou částečně ty dokumenty hraný v dobových kostýmech. Jo, to je, fakt to má to prostě jiný švunk. No. Až ráda historie. No. A mě baví právě ta stránka toho hezkýho, toho, co prostě vidím, ty architektury, designu a tak dále, v tom historickém kontextu, protože o to zajímavější to je, za jakých okolností ty věci vlastně vznikaly. Kdo je dělal a pro koho a jakým způsobem, co se dělo kolem dokola. Mně tohle přijde zajímavější, než jenom prostě znát jména modních návrhářů například. Jo? I ta móda má vývoj v historickém, v geopolitickém kontextu. Ty lidi, kteří dělají nebo dělali módu, tak ji dělali v určitý době, za určitých okolností. To mě na tom přijde zajímavější, než to, jak to vypadá. Mm-hmm.
třeba i co se týče dneška, že jo, John Galliano pro mě prostě ikona, myslím si, že to je jeden z nejlepších návrhářů současnosti, byť byly nějaký kontroverze 2011, že jo, a tak, ale jeho způsob práce, třeba zajímavý dokument přímo o tom, jak se dělal jeden model pro právě jeho poslední přehlídku pro Diora v roce 2011. A to je hodinový dokument, kde je vlastně ukazovaný, jak se to šije, ten model od couture, co to vlastně je, co všechno to obnáší. Že to není jenom prostě krásný a hezký, a kolik lidí se na tom podílí, jaký techniky se používají. A to je právě to zajímavé. V čem si myslíš, že ta jakoby geopolitická situace ovlivňuje ten vzhled třeba u těch návrhů? Vždycky je na módě vidět, a ku podivu to vidět dopředu, protože jako, já mám takový podezření, že oni ti návrháři mají nějaký interní informace, které prostě se provalí až později. Ale vždycky je vidět na té módě, jak společnost vlastně tu módu vnímá. Já mám takovou konspirační teorii, co se týče právě Galliana. Že Galliano, když pracoval u Diora, skončil v roce 2011 a pracoval tam tuším od 95. 7. nějak tak, jo, nevím úplně přesně, ale dlouho prostě tam pracoval. A vlastně obrat společnosti Dior se za jeho působení strojnásobil, protože jeho modely byly opulentní, nádherné, hravé, ze tří čtvrtin naprosto nenositelné, ale o tom je právě haute couture. Haute couture není o tom, že prostě v tom půjdu na nákupy, to je o tom, že to je ukázka řemesla. To špičkové, to nejlepší, co je a co ještě můžeme, kam dál ještě to můžeme posunout. A to Dior prostě dokonale dělal. No, ale že 2008 byla krize hospodářská a Dior prostě už neodpovídal náladě společnosti. Společnost nechce vidět tu ostentativnost, ten luxus, tu fantazii, tu přehnanost. Lidi prostě chtějí vidět něco jednoduššího, řekněme trochu praktičtějšího, a tomu taky třeba odpovídají teďka přehlídky Dior, které jsou, je to hezký, nebo není to ošklivý, ale je to voholený. Je to ten vztah jako v té okázalosti k tomu, jako k té ekonomické síle té společnosti. Voholený. To je stejný jako prostě ve 40. letech byla válka, takže ženy nosily vlastně oblečení. I v haute couture se tohle to dělalo, byť haute couture byla úplně oholená samozřejmě, protože prostě nebyly látky, nebyl materiál. Ale ta móda tomu taky odpovídala. V té ženské módě prostě to bylo o širokých ramenou, poměrně útlý pás, prakticky žádné boky. Jo, ve 30. letech ty vycpávky nebyly. Že jo, ta móda, protože byl vidět vliv Hollywoodu, tak se používaly naopak blištivé látky, lamé, aby to prostě všechno prostě odráželo. Ve 40. letech se to všechno oholilo na minimum. Potom přišel, že jo, Dior ve 47. Lidi na to hleděli, protože na jedny šaty od Diora padlo 50 metrů látky. Což prostě v poválečné době si nikdo neuměl představit, kde kdo vzal 50 metrů látky na jedny jediný šaty. Jo, to mimochodem takový, že královna Alžběta ještě nebyla, že ona byla korunovaná tuším v 52., ale prostě na přelomu 40. 50. let taky chtěla ty šaty Dior, protože to, ale nesměla. Protože to
z její strany by byla neúcta k Angličanům, kteří si to prostě nemohli dovolit. Jo? Všechno se všude prostě odráží. To je, všechno je propojené. Já bych ti vydržela, Kristýno, poslouchat hodiny a hodiny. Jo, to je vypravování o historii, ale prostě... No, musíme se posunout kousek jinam. Musíme se zase, do současnosti. Posuneme se do současnosti nebo do té minulosti před 20 lety. Protože asi, že jo, víš, že jsi tady v tranzu dneska. O módě se ještě budeme povídat, však ještě jako... Na to je vždycky čas. Na to je vždycky čas se sejít někde u kávy. A já tohle to mám hrozně jako ráda, já tomu tak nerozumím. Jako ty historie obzvlášť, ale baví mě to poslouchat a jako něco nového se dozvědět. No nicméně, jak jako u tebe docházelo k tomu uvědomění si, že jsi prostě před těma 20 lety začala tu tranzici? Co tomu předcházelo? Já jsem věděla od malinka, že... že jsem holčička, akorát, že já mám první vzpomínku sama na sebe, kdy ještě jsem v postýlce v ložnici rodičů a naši měli nad postelí kopii na Hemaji od Goji. A já, to je prostě moje první vzpomínka, kdy já se dívám na tu Naomi a říkám si, proč já taky nejsem taková. Jo? A nevím, jestli mě byly 3 roky, nebo to prostě to už si nedokážu samozřejmě takhle úplně. Ale věděla jsem to od malinka, akorát samozřejmě jsem vůbec netušila, že to je možné. Jo? Takže jsem vyrůstala v tom, že já jsem divná, já jsem špatná, takže lidi prostě to, že na mě útočí, jsou na mě hnusní, nadávají mi jako za komunistu, že jo. Kdokoliv se odlišoval, byl, vybočoval, tak to prostě bylo špatně. Ty ses odlišovala teda jak v té době? Už chováním, vystupováním, jo. Já prostě jsem vždycky byla taková křehká a jsem byla vždycky drobonka, říkala jsem macatá, macatější, ale já jsem vždycky prostě byla malinká, drobonka, já jsem tancovala, já jsem měla štěstí v tom, že moje maminka mě podporovala hodně, takže když jsem chtěla tancovat, tak v 11 letech jsem tancovala, od 11 let jsem dělala různý tance, mimo jiné i balet. Šila jsem od svých 12 let, protože jsem rychle rostla, nikde nic nebylo, žádný oblečení, tak co, tak prostě si ušiju něco sama, že maminka mi kupovala látky, tohleto. S otcem to bylo horší, ale to už se nedá nic dělat. Ale asi nejtěžší pro mě bylo právě to, že když jsem vylezla ven, tak prostě v tom 60-tisícovém frýdku místku jsem prostě byla opravdu jako totální exot. Jo? Ve smyslu jako oblíkání, chování? Ve všem. Ve všem. Zajímavé vždycky bylo to, že... Jako ty jsi působila na to okolí, jako měla jsi takový ten gay vibe? No, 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 nadávali mi do buzerantů, do všeho možného. Jo. Ale zajímavý je to, a my jsme se o tom před lety bavili třeba s mýma spolužákama, že moji spolužáci z mojí třídy, ať už to bylo na základce nebo na gymplu, tak mě tak vůbec nevnímali. Oni mě prostě vnímali jako mě, protože jsme se znali, povídali jsme si a měli mě prostě rádi takovou. Jo, potom, když jsem přišla s tím, že mám tranzici to, tak... No, ty vždycky byla naše, jo, a tím to haslo. Nikdo to nerozporoval, nikomu to nepřišlo divný. Lidi, co tě znali jako tak, osobně, ale ty ale v momentě, byli... kdy jsem vylezla třeba už jenom na chodbu ve škole, tak děcka z jiných tříd si na mě ukazovali a šuškali někdy, prostě vyloženě nadávali na tvrdo, jo, na ulici. Prostě to bylo tak hodně zvláštní. To moje nejlepší kamarádka, se kterou my jsme doslova do písmene jsme spolu vyrůstali. My se známe prostě od malinka. Já, když jsem jí tenkrát volala, že prostě
beru hormony, tak ona jenom spráskla ruce a řekla, no konečně, já jsem čekala, kdy s tím přijdeš. Mm-hmm. Jo? Trvalo mě to dlouho. Vím si, že vlastně já jsem poprvý, když mě bylo 17. Měla jsi i jako vztahy jsi měla s holkama ne. nebo s klukama? S nikým. S nikým. S nikým. Mm-hmm. Ne. Já jsem prvního přítele měla, když mě bylo 19. Jo? Bohužel vlastník tenkrát spáchal sebevraždu. To prostě byl souběh okolností hodně těžký, že mě tenkrát v mých 19, když jsem se vrátila z Paříže, já jsem se vrátila hlavně kvůli mamince, protože byla těžce nemocná a maminka zemřela. Potom jsem se seznámila s vlastíkem. Vlastík spáchal sebevraždu, takže vlastně to, bylo to hodně, hodně drsný. Ale já vlastně, až když mě bylo 17, tak jsem poprvé viděla někoho, jako jsem já. A úplně totální absurdita vlastně byla to z dnešního pohledu. Že to bylo v polské televizi. Jo, vzpomeneš si, to bylo v nějakým 90. roce. To byla nějaká Američanka, kterou oni pozvali tam. Ten pořad se jmenoval Blížej Švjata. My jsme se vždycky dívali na polskou televizi, protože v české televizi nic nebylo. A je zvláštní, jak Poláci byli prostě pokrokoví v těch 80. a ještě na začátku 90. let. A kam se dneska prostě posunuli zase úplně zpátky. A to, je to prostě z dnešního pohledu opravdu absurdita. A ten pořad se jmenoval Blížej Švjata a to vždycky byly takové jako krátké příběhy, něco jako u nás máme, to jsou taky na české televizi, ty prostě krátké dokumenty z ciziny. Ne. Ne, z ciziny prostě takový cestovní, něco jako objektiv, no, ty cestovní pořady. Tak oni měli něco podobného, prostě, ale k tomu ještě měli takové jako vždycky diskusy, diskusní lidi, o kterých vlastně byly ty dokumenty, tak některé z nich pozvali do studia. Uh-huh. A v tom studiu byla tahle transžena, Američanka, no a mě spadla čelist, první jako břink, aha, tak nejsem jediná. Já jsem si myslela, že jsem jediná na světě, že jsem o tom s nikým nemluvila, jo. V těch 17 letech to bylo... Byl to pro tebe takovej ten jako aha moment, že jsi říkala, tohle jsem já, tohle chci. No, pro mě to bylo poprvé v životě v těch 17 letech, kdy jsem si řekla, možná, že taky mám šanci a možná, že to taky nějak půjde. Hmm. Jo? Ty jsi pak řekla, že jsi se nějak odstěhovala do Francie. Já jsem rok studovala v Paříži. Potom. A studovala jsi na co? Já jsem tam byla jako au pair, ale v rámci toho vlastně jedna z těch podmínek tenkrát byla studium a dostala jsem se na Sorbonu, takže vlastně 2 semestry mám na Sorboně francouzštiny přímo. Hmm. No. Aha. Takže proto umíš tak skvěle. C'est pourquoi je parle français couramment. Já nevím voilà. Francouzské ani slovo. C'est par là qu'il fallait commencer. Ne, a tak... tam, jako když jsi byla ve Francii, tak byla jsi tam ve styku s nějakou tam místní LGBT komunitou? Ne, vůbec. Ne. Já jsem tenkrát vůbec ani jako neřešila nějakou svoji třeba orientaci nebo něco takového. Já jsem si prostě žila pro sebe. Navíc to bylo těžký období, že maminka už tenkrát měla rakovinu, potom vlastně zemřela, takže já jsem spíš jako... Já jsem tam měla hlavně proto, že jsem se chtěla naučit francouzsky, perfektně. Tak nějak jsem pokukovala, jakým způsobem bych se dostala k módě, ale jak říkám, prostě ty věci nějak úplně nevyšly podle mých představ, ale to nevadí. No, potom jsem se vrátila, byla jsem zase doma nějakou dobu, hodně náročný. A potom s kamarádkou jsme odjeli a dojeli jsme teda do Španělska, úplně náhodou, to vůbec nebylo v plánu. A tam jsem vlastně zůstala 2 roky v té Barceloně. Tam jsem se vlastně dostala poprvé do nějakých gay podniků. Dělala jsem třeba v Barceloně drag queen. Aha. Na Ibise jsem dělala drag. Když jsem třeba na Ibise jsem dělala hostesku v jedné restauraci. V
full drag, bylo hodně zajímavý. A, jak to, jako, a to už teda, ale jak tomuhle tomu se jako pokročila z toho, z těch jenom nějakých myšlenek a fantazí, nebo si se v té době už jako doma tajně převlíkala a pak jsi to začala dělat na veřejnosti? Ne. Já jsem vlastně až v té Barceloně, tak já jsem vždycky měla ten cit třeba, co se týče líčení a tak. A já jsem tam žila prostě s jedním klukem a on takhle přišel a říká, hele, tady bude soutěž jako Drag Queen de Catalunya. A já, no a co? No, že bys tam klidně mohla jít? Říkám, já nemám nic na sebe, jako. A on prostě, našli jsme doma nějaký věci, jak jsem si udělala normálně ze starého svetru, jsem rozpletla starý svetr, z toho jsem si udělala paruku, jo. Ušila jsem si korzet, nějakou látku jsme tam našli, tak jsem udělala takovou, prostě říkala jsem tomu, tak já jsem tomu říkala, no to je jedno, prostě nějaký španělský název jsem si vymyslela a vymyslela jsem si jméno, že abych jako reprezentovala nás, tak jsem si říkala Crystal de Bohème, no. A umístila jsem se třetí hedge. A moje fotka dokonce, protože samozřejmě jako byla fotka nás všech. Že jako v tom a Španělsku potom, si už měla přítele a ten to nějak z tebe jako vycítil, nebo že ti ne, jako řekl ne, asi, jo. Hmm. Měl ten, s tím ten si žila pocit, prostě jako gay, jako no, to, no, ale on nějak měl cítil, pocit, že tohle prostě by tě mohlo zajímat. By to mohlo být zajímavý asi. A ty jsi zkusila drag. No a bylo to fajn, jako byla to legrace. Samozřejmě pro mě to bylo velice povznášející, uvolňující, protože hlavně vždycky jsem, když jsem se nalíčila, tak jsem se cítila víc já. A bylo to pro tebe poprvé, anebo jsi se takhle jako v soukromí jsi si jako hrála? Já jsem se doma nikdy nelíčila, ale od dětství jsem si hrála na princeznu. Já jsem v tom, maminka právě byla úžasná, že kolik mě bylo 9 asi, tak já jsem dostala barbínu. A šila jsem na barbínu prostě. Tenkrát letěla Angelika, takže moje barbína prostě měla opulentní, nádherný, obrovský šaty, že jo. Vždycky maminka nějakou starou kombiné prostě mě dala s tou krajkou a z toho jsem prostě něco ušila. Ze Španělska si se teda pak vrátila zpátky. Tam ještě ve Španělsku byl takový zvláštní moment pro mě, protože já jsem se i hodně pohybovala v latinoamerické komunitě. Jsem měla kamarády vlastně Kubánce a jak za komunistů tady byli Kubánci, tak jsme našli takovou i společnou řeč, že to byli vlastně, že jo, oni tam byli v exilu ve Španělsku. A byli to třeba lidi z kubánského národního baletu. Jo, supervedet kubánského národního baletu a choreograf kubánského národního baletu. Byl prostě fantastický lidi, úplně zpěvačka Jacqueline Castellanos, která do dneška zpívá, má několik alb na Kubě, prostě nesmírně slavná a známá. A byli úžasní lidi. Ale mimo to ještě jsem tam právě v té latinoamerické komunitě právě potkala transholky. Takže naživo tentokrát, nebylo to v polské televizi, ale osobně. Co mě zarazilo, protože to byly latinoameričanky, nebyly španělky, neměly tam vlastně pojištění a tak, tak na tu tranzici a všechno si vydělávali prostitucí. Pro mě osobně to bylo nepřijatelné, protože já v tomhletom směru jsem hodně ostýchavá a nemám nic proti prostituci. Každý člověk má kamaráda, to je jedno. Prostě každý člověk to má jinak nastavený. Pro mě je prostituce nepřijatelná osobně. Takže já, když jsem potom přijela do Prahy a moje představa v hlavě byla ta, že k tomu, abych já
mohla být já, bych se musela prodávat. Takže jsem to zase prostě úplně zazděla v sobě. A tady jsem prostě dělala, že jo, makala 12 hodin denně, 6 dní v týdnu, interiéry, dělala jsem travesty show tady, pod jménem teda už jako Chris, slečna Chris. A Crystal de Bohème se nikomu nelíbilo. A jezdili jsme prostě po republice, že jo, dělali jsme show a tohleto, že bylo fajn. A skrz tuhletu skupinu, co jsme měli, tak jsem potkala pár transholek a dozvěděla jsem se vlastně, že tady to jde všechno přes pojišťovnu, doktoři, hormony, operace. Tak konečně v tom roce 2002, kdy už mě bylo skoro 30. V tu chvíli ta informace byla pro tebe jenom takhle jako ústní, že jako nebylo nikde nic jako na internetu českým nebo jako... Tenkrát ještě nebyl internet. No dobře, možná byl, ale jako velice omezený. Jako bavíme se o době před 20 rokama. Dobře. To nebylo nikde tyhle ty informace. Já jsem jako v roce 2000 a byl internet, ale... Ty jsi byla ještě dítě v roce 2000. Ne, v roce 2000 bylo 19. No dobře. V roce 2000 bylo 19 a už normálně byly e-maily, byl, ano. Internet byl takovej ten vytáčený většinou, no, to začínali no. Někdy... Ale ty informace nebyly na internetu. Nebyly, no. Nebo já nevím, to jako nebylo, já jsem to nikde. Nehledal. V televizi prostě byly nějaký pořady typu Peříčko a tak dále. Tabu bylo, jo. A tam prostě... S Romanem Šmuclerem. Tak, jo, občas, nebo i s Honzou Muselem taky něco bylo, kdy tam občas pozvali nějaký trans lidi, který pro mě nebyly úplně reprezentativním vzorkem. Mhm. Jo. Prostě neměla jsem si jak co dohledat. Jasně. Jo. Takže přes ty lidi, který já jsem znala osobně, jo, jsem se dozvěděla, že můžu jít tady k nějakému doktorovi, myslím, že se Procházka jmenoval nebo tak. U toho jsem byla u prvního, ten mi neseděl, tak jsem potom začala chodit k Trojanovi, jo. A po 3 letech hormonů jsem se dostala, že jo, konečně k operaci pod kudlu. No. Jaká byla ta návštěva u toho sexuologa? Jestli si dokážeš ještě vzpomenout v té době? S Procházkou jsem si nesedla úplně, protože jeho, to bylo asi po několikátý návštěvě, mi opět opakoval, že no, ale ty chlupy a vousy vám nepřestanou nikdy růst. A mně to přišlo úplně tak nepodstatný a nedůležitý. Jako tak máme holítka, že jo, máme lasery. Nebudu řešit takový detaily. Stejně jako jsem neřešila, jestli si prostě budu dělat plastiky v obličeji, to je taky spousta lidí. No a necháš si jako upravit nos a necháš si udělat prsa a takovýhle hlody. Nemám žádnou plastiku. Mám jedinou plastiku a na ty si sedím. Heč. No vypadáš na 35, 50. Prostě hod, tak se to vyvrbilo a možná i proto, že jsem sama sebe nikam netlačila. A já jsem se sebou tak spokojená, že si to nikdo neumí představit. Trvalo mě to dlouho, protože potom, že jsem 16 let po operaci, tenkrát jsem dávala nějaký rozhovory do časopisu, do České televize a lidi mě poznávali na ulici a bylo to velice nepříjemné. Byla jsem pod hodně velkým tlakem a všechno se to prostě tak... Prostě toho bylo moc, no. Musím se ještě zeptat jenom jako k těm sexologům v té době, když ty jsi tam začala, tak k tomu, aby si dostala hormony, tak se ještě musela být v tom real life testu tehdy? Ano. Znamená, já jsem vlastně musela nejdřív k Weissovi. Bez hormonů si musela žít jako jak dlouho? Rok? Ne, u mě to bylo velice rychlý. Uh-huh. Jo,
U mě to trvalo opravdu jenom pár měsíců, kdy já jsem vlastně šla k Weissovi. Ale jako by se tě nutili k tomu, že jsi musela to ještě bez těch hormonů jako vystupovat v té ženské roli? Myslím, že ne. To myslím, že ne. Vím, že jsem byla tenkrát u Weisse, že jo? Mm-hmm. Ten mi dával nějaký testy, které ještě nebyly úplně vyladěné, takže říkal, že to jsou testy pro nějaký sexuální devianty. Mm-hmm. Možná, že testy jsou pořád, akorát už tomu tak měří. Je taky možný. Ale prostě to vyhodnocení jako bylo takové, že se vůbec není o čem bavit. Že to je úplně jasný u mě, takže mě opravdu během pár měsíců Trojan potom už psal normální hormony, ty blokátory testosteronu. Jo. U mě tohle to bylo velice rychlý. Jo. Ani jsem neměla jako vyloženě ten real life test, to až potom, když už se rozhodovalo o operaci, tak jako tam už jsem přišla, že na 11 cm jehlách s takhle dlouhýma vlasama, prostě make-up, ale já jsem tak chodila do práce. Jo. U mě tohle to bylo prostě každodenní rutina. Jako, ne, že bych vždycky do práce chodila na 11 cm jehlách, to fakt ne. Protože jako designérka, když jdu na nějaké staveniště do rozestavěného bytu, tak jako, no dneska už nechodím vůbec, že jo, po tom úraze. Ale tenkrát, tak já jsem dělala balet, tak mě prostě ty 11 jehly fakt nedělaly problém. Jo? Ale o tom to u mě nebylo. U mě to bylo o tom, že mě to bavilo. Mně se to prostě líbilo. Já taky takhle chodím do práce, jo, jenom tak mimochodem. No. Hele, jenom aby jsme furt tak jako, já se snažím nějak držet tu linku. Po toho jsem tady. Jaký bylo potom to outování tomu okolí, že jdeš do té tranzice? Před těma 20 lety. Bylo zvláštní, že zase to bylo o tom. Lidi, kteří mě znali lépe, třeba v práci, já jsem tenkrát dělala pro de facto německou společnost. Já jsem tenkrát prostě skončila v jedné práci, že jsem se hlavně potřebovala věnovat sama sobě. Dělala jsem něco jako mezi a dostala jsem nabídku pracovat pro tyhle jako Němce. A tam jsem šla už s tím, že prostě musí počítat s tím, že jsem v tranzici a že půjdu na operaci. Takže když jsem v práci začala potom chodit jako v šatech a de facto některýma klientama před očima jsem se měnila, protože já jsem měla klienty, pro které jsem třeba dělala několik let, ale měla jsem asi štěstí, že, protože pracovala jsem hodně pro cizince. Tak pro ty cizince to nebylo nic zvláštního, jo. Tam nikdo jako se mě na nic neptal. V práci se nikdo na nic neptal, prostě do práce jsem chodila tak, jak jsem zrovna ráno vstala, jak jsem se cítila, tak buď jsem šla v teniskách a v džínách, anebo jsem prostě přišla v těch botách na podpatku a v šatech a nalíčená a načesaná. V soukromí, jak kdo, no. Stalo se mi u různých lidí, že mě třeba odmítali oslovovat v ženském rodě. Že mě prostě řekli, že já tě prostě znám takhle a já tě budu říkat takhle, já si na to nezvyknu. Na to moje reakce byla tak, víš co, až si zvykneš, tak přijď. Jo. To je správná reakce, no, si myslím. Prostě ale ty tlaky z okolí, lidi na to, spousta lidí ani nevěděla vlastně, jak se má ke mně chovat. Já jsem neměla nikdy problém o tom mluvit. Říkala jsi, že jsi o tom mluvila do médií. Jak se tohle stalo, že tě oslovili? No jedno bylo vlastně ještě v práci jedný, kdy to byl snad přítel jedný mý kolegyně, myslím. No, tak nějak to bylo. Jo, tak nějak. Takže to bylo do nějakého časopisu a do České televize. Já už ani vlastně nevím, jak jsem se k tomu dostala, k tomu rozhovoru. Právě tenkrát začínalo Kvéčko.
A já fakt nevím, jak jsem se dostala k tomu Danovi. Dělal se mnou rozhovor Dan a velice hezky. A bylo to, no, Dan Krupšovský, on je zlatíčko. A ten, i ten způsob, jak se mnou mluvil, vlastně se to natáčelo u mě doma tenkrát. Bylo to velice hezký, teda kouknu, bylo to velice ten rozhovor příjemný. Je ještě v archivu, dá se kouknout? Jo, já myslím, že je. Já myslím, že je. Jestli ho tam najdu, no. Tak bude v popisku videa, se můžeme kouknout na prehistorický rozhovor s tebou. Ty jsi potom teda se rozhodla pro tu operaci, to znamená, jako absolvovala si tady rozhovor, ten rozhovor do České televize si myslím, už jsem dělala po operaci. No. No. Všechno hladce u tebe proběhlo v tomhle ohledu? Jo. To zase to... Dokonce i docent Jarolín tenkrát prostě říkal, že nezažil, že by se někdo tak rychle hojil a tak dobře to zvládal. Očividně prostě jsem to potřebovala. Jo. To je... Ale... To je věc, kterou třeba i teďka se to hodně řeší. Já to přeskočím trochu. Já nejsem zastánkyní teorie, že k tomu, aby člověk používal nějaký gender, vnímal sám sebe jako genderově, třeba jinak, než je jeho biologické pohlaví, takže by musel podstupovat operaci. Jo? Já jsem ji potřebovala. Pro mě to bylo to nejdůležitější, co já jsem chtěla, protože já jsem prostě to tělo, tu intimní část svého těla, ty intimní partie vnímala velice špatně. Jo, pro mě to prostě, i proto mě trvalo v 19, vlastně jsem měla prvního přítele, v 19 jsem měla první nějaký styk, který nebudu zabíhat do detailu, to tady potom o tom nejsme, ale i tak to prostě pro mě to bylo velice nepříjemné. Jo. Pro mě nejdůležitější bylo, jak já tomu říkám, přebytky fuč, jo, a potom už jsem já mohla fungovat. A mně je tak dobře. Není to kvůli tomu, abych... jsou takové ty předsudky, jako že já sex a tohleto. Pro mě to nikdy o tom nebylo. Pro mě to bylo o tom, já to potřebuju a já se tak cítím dobře. Můj intimní život je nulový, ale mě to nevadí. Já jsem prostě spokojená s tělem, který teda po nehodě a po úrazu mám rozlámaný, ale to vůbec není důležitý. Pro mě je důležitý to, že mám to, co jsem od malinka chtěla mít a nemám to, co jsem od malinka nechtěla mít. Jo? To, že k tomu se po hormonech mi narostly prsa, to, že po hormonech prostě vypadám, jak vypadám, je pro mě jako bonus. Já jsem za to samozřejmě ráda, ale není to podstatný. Jo? To je možná proto, že se tak dobře cítím vlastně s těma intimníma partiema, tak se to potom odráží v tom, že celkově prostě, samozřejmě si pomůžu make-upem, ale jo. Mně přijdeš právě takovej jako, a nevím, jestli to je vzácný případ nebo ne, ale že setkala jsem se s několika ženama, které jsou po té tranzici dlouho a přesně jako zastávají ty názory, že prostě ta operace je nutnost, že bez toho to nejde a jako hřvou tady prostě jako dinosauři vylezející z páchnoucích bažin, abych citovala Miloše Zemana. A jako nějak ta doba pokročila mezi tím a já taky i ve svém okolí vnímám, že jsou lidi, pro který je to, co mají mezi nohama důležitý a jsou lidi, pro který
tolik ne, no. jako když dáš na druhý misky vach ty Já jsem si rizika. To kdysi taky myslela, že prostě jsi trans, tak mu půjdeš prostě na operaci. Ale čím víc vlastně znám lidí, jo, a znám, že z transparentu, čím víc vlastně lidí takhle znám osobně, tak jsem dospěla už před několika lety k závěru, že to fakt o tom není. Je to prostě pro každého člověka, to je prostě osobní věc. A je jenom třeba, aby si společnost zvykla na to, že pohlavní orgány jsou ryze soukromí, do toho nikomu nic není. A nejdůležitější je člověk jako lidská bytost. Jo? Jsem s jedním kamarádem, jsme se prostě bavili o někom, kdo začíná tranzici nebo prostě to. A on mi říká, no ale teď to není bude vidět a tohleto. A říkám, a co je komu do toho? Hmm. Když se podíváme na cis ženy, biologické prostě, jak říkám, ženy s vaječníkama, s dělohou, kolik z nich je mohutných, robustních, mají široký ramena, široké hrudníky, utlý boky a nikdo jejich ženství nespochybňuje. Kolik z nich prostě má hlas? O několik oktáv nižší a nikdo jejich ženství nespochybňuje. Jo? Kolik je mužů, kteří prostě mluví fistulí, jo? Jsou to tintítka, nikdo jejich mužství nespochybňuje. Tak proč má někdo spochybňovat něčí ženství nebo mužství jenom podle toho, že prostě má jiný genitálie, který ve finále stejně nikdy nikdo nevidí. Hmm. Vidí to jenom člověk, tvoje genitálie, který s tebou je v nějakým intimním vztahu. Já si, že jo, tak diváci mýho pořadu vědí, co já si o tom myslím, jak jako hloupí tyhle ty přístupy jsou. No to nikomu nic není. Kristýno, jaký to je 20 let žít jako ženou? Pro mě to i tak byla cesta ještě k tomu dnešnímu pohodovýmu já, protože u mě se časem ještě projevily vlastně úzkostně depresivní porucha a to bylo třeba doladit. Tam je právě u mě. Já jsem od malinka vždycky byla velice citlivá, věděla jsem, že prostě mám psychický stavy, nevyrovnanost určitou, ale vždycky jsem si myslela, že to je právě tím, že se prostě cítím jinak. A myslela jsem si, že operací se všechno změní. Tak mě to všechno doběhlo, dostalo, že před 5 lety jsem nakonec skončila teda v těch Bohnicích a strávila jsem dohromady 7,5 měsíce z 1 roku na psychiatrii. A to je právě to je věc, o které chci taky mluvit. Protože jedna věc je transgender, genderová dysforie, něco, a druhá věc je psychický stav, psychika jako taková, jo? A u mě přesně tohleto vlastně takhle bylo. Já místo toho, já bych chtěla, aby všichni, kdo řeší transgender, nějakou genderovou dysforii, otevřeně se svým terapeutem mluvili i o své psychice jako takové, jo? Zážitcí z dětství, protože na všech se nás různý věci podepsali. A ono je taky třeba mít k tomu terapeutovi důvěru. Jo, to je velice důležité.
prostě mě to dostalo sem teď vlastně už vlastně pátý rok, že jo, v péči psychiatru, nebo chodím na psychoterapie dvakrát měsíčně k paní doktorce Brzáčkové, která je prostě pro mě největší zlatíčko. Tady fakt mám ji moc ráda a jsem moc ráda, že mě k sobě vzala, protože má čekačky rok a tak dále. Je hodně vytížená, ale mě sedí. Nemusí sedět každému, každý člověk má jiný... Já jsem ještě nepotkala nikoho, komu by neseděla. Jo, jo. To říkám už tady, tak dám odkaz nad palmu, seděla tady a jako znám těch trans lidí hodně. Na každého z těch sexologů jsou lidi, jsou takový, kteří, o kterých jsem neslyšela nic dobrýho říkat. Jsou lidi, kde to je takový napůl, ale o Petře Vrzáčkový jsem nikdy neslyšela, že by někdo byl nějak nespokojený s tím přístupem. Takže... No. Mám ji moc ráda, moc mi sedí, takže hodně mi pomáhá pořád, že se bavíme o spoustě věcí. To je právě to, to je ta důvěra. Jo? Já tím, že k ní mám absolutní důvěru, tak jí řeknu úplně všechno. Jo? Je to důležitý a právě chci, aby všichni věděli, že změna pohlaví je jenom část, jo? Že nevyřeší všechny problémy. Nevyřeší všechno ostatní, jo? Protože ono to kolikrát třeba spolu ani nesouvisí, jo? Ono se to v určitých bodech prolíná, nebo jo? Protože to samozřejmě všechno souvisí se vším. Ale je spousta věcí, které to ten transgender nebo genderová dysforie jsou určitá věc a pak jsou další věci, třeba jako u mě, úzkostně depresivní porucha, jo, která s tím až za stolí nesouvisí. Mm-hmm. Jo, protože to je úzkostně depresivní porucha. A myslela jsem si, že prostě puf, všechno bude jinak. Ne, není. A hodně mě to pomohlo právě v tom, že konečně jsem opravdu spokojená sama se sebou, jak fyzicky, tak i psychicky. Mm-hmm. Jo? Že pomohlo ti ty terapie. Ty terapie. Mm-hmm. Jo, to, že jsem se sesypala vlastně tenkrát před těma 5 rokama, jo, 5,5 lety. A konečně jsem začala se věnovat i té své duši. Jo? Zkoušela jsem to předtím jinými způsoby, přes nějaký jako terapeuty, pseudoterapeuty, že jsem nechtěla prášky, jak jsem jako to. Ne, mně to nevyhovuje, nikomu jinému to může vyhovovat, jo? Protože je spousta lidí, takových těch různých poradců a tak dále. Hold. Já jsem potřebovala klasickou psychoterapii. Pomáhá mi to, zabírá mi to. A samozřejmě do dneška mívám propady. Jo? Kor, když jsem unavená, a tak hold to, ale už to není takový, jako to bývalo. Už i vím vlastně, s čím pracuju. Co mi způsobuje ty moje stavy, tak se tomu vyhýbám. Jo? A snažím se... Mám ještě navíc vlastně, mě pomáhají společnost Focus, to je nezisková organizace, Focus se věnuje právě lidem s psychickou poruchou, jakoukoliv. Jo? Taky odkaz, mám vlastně od nich sociální pracovnici, která prostě párkrát, dvakrát do měsíce, někdy jednou za měsíc, spíš podle mojí potřeby. Pomáhá mi třeba chodit na úřady, jo? Protože potřebuji vyřizovat, já nevím, různé věci a já z toho mám vždycky hlavu jak pátrací balon, když potřebuji něco vyřídit, třeba kartu ZTP, jo?
Že ty má, ty tak ona mě doprovází. Úrazu, takže ještě máš mm-hmm. jako no, já mám invalidní důchod, já jsem druhý stupeň a teďka mám problém. Měla jsem 12 let kartu ZTP a najednou nemám. Prý, že se můj zdravotní stav zlepšil, vzhledem k tomu, co mi je, tak to je technicky nemožné. Ale jo, prostě, že mám ještě navíc podporu tady od tohohle fokusu, že Vendula ke mně chodí a povídáme si, nebo se mnou jde právě na ten úřad. Pro mě to je vyčerpávající, stresující. Já myslím, že jako chodím na úřady, není pro nikoho zážitek. Jo, ale že mám úzkostně depresivní poruchu. Pro mě tyhle ty věci jsou opravdu vyčerpávající. Jo. Jsi teď šťastná? Jo. Seš? Jo, já jsem spokojená. Jo. Jsem sama, ale si myslím, že i vlastně sama jsem si tak jako to nastavila. Nikoho nehledám. Necítím se, dříve jsem se cítila blbě, že jsem sama. Uh-huh. Jo, jakoby méně cenná. Že prostě přece jako... Lidi mají být s někým. Tak. Uh-huh. To jsou taky takový stereotypy. Jo, prostě. Ano, ráda bych byla s někým. Mám hodně vysoko posazenou laťku, takže to taky není jednoduchý jako vyhovět nějakým mým představám. Ale... Měla jsi nějaký vztahy jako žena? Jo, ale... Já bych je asi neprobírala, protože oni byly hodně divní z dnešního pohledu, opravdu bizarní. Já jsem bohužel vždycky tíhla k lidem, pokud už to nebyli vyloženě psychopati, tak měli psychopatické rysy. Mm-hmm. Jo? A nebudu tady veřejně říkat, jako ne, proč, ne. Jak jsem se k tomu, kde se to vzalo, to probírám se svojí terapeutkou, ale měla jsem tuto inklinaci. Vždycky to dopadlo prostě blbě. Vlastně to nakonec dopadlo tak, že jsem přišla úplně o všechno. Jo. Myslím, majetek, finance a tak dále. Jo. A těch posledních 5 let, vlastně od té doby, co jsem se sesypala, dostala jsem se ven před 4,5 lety z psychiatrie, začala jsem vlastně znovu pracovat na částečný úvazek, protože hold to moje tělo víc nezvládá, ale prostě postupně a opravdu je to lepší a lepší a vlastně mi nevadí, že jsem sama. Chodím prostě do společnosti, jo, do kvečka, prostě zajdu a mám tam lidi, který znám, oni mě znají. Někdy tam potkám nový lidi a stačí mě to. Samozřejmě byla bych moc ráda, kdybych měla někoho vedle sebe. Ono je to příjemné. Ale než bych zase měla mít vedle sebe nějakého psychopata porouchaného. Třeba se na to kouká někdo, kdo není psychopat. Nech toho, nebo se budu červenat. Komu se stejně nech toho budu se červenat. Ale... Máš, Kristýno, nějaký ještě nesplněný sny? A než si to rozmyslíš, tak já se jenom mluvím divákům, protože poprvé v historii tohohle pořadu se stalo, že pod mým oknem začali dělníci řezat beton, nebo nevím, něco tam dělají šílenýho. Tady se v ulici kope plynovod a jen se to tam slyšíte, nebo ne, ale tak když tak ten pískot je jako nepříjemný, tak prostě stane se, no. To si člověk nenaplánuje. Tak pardon, to byla taková vsuvka tady, jenom technická, že to tam tady kazej dneska snad to ideolku. Není slyšet, no. Já myslím, že to trošku možná bude, nevím, ale ty mikrofony, možná, že to ani slyšet nebude, no, uvidíme.
No, já bych chtěla udělat takový můj. To napadlo před lety. Já právě, když jsem byla na té psychiatrii, v Bohnicích v Kosmonosech, tak jsem tam potkala pár lidí neskutečně šikovných a nadaných. Jo. Ať už řemeslně, zručně, nebo krásné umění, malíře a tak dále. A mně by se líbilo otevřít něco jako jsou chráněné dílny, ale takovou, kam by chodili lidi, kteří nemůžou pracovat od do, protože jo, já to mám podobně. Já chodím do práce třikrát týdně v určitý čas, ale občas prostě vypadnu, takže zavolám Šárce, máme se strašně dlouho, takže to není takový problém. Jo, ale když můžu, tak jsem tam třeba díl a nikdy tam prostě nepřijdu, protože jsem vyčerpaná, unavená. A já bych chtěla takovýhle prostor. Jo? Pro lidi, kteří třeba bychom tam restaurovali, já mám ráda starý nábytek, jo? Tak mít lidi, kteří jsou Takže šikovní, restaurovat ten nábytek, sen je mít takovou nějakou něco jako takovou dílnu. chráněnou Byli dílnu. by tam lidi, kteří by třeba, jo, dělám doma šperky, jo? Někdo by třeba občas ušil nějaký oblečení, který by potom vedle by byl obchůdek třeba s kavárnou, kde by Ale se tak tohleto prodávalo, to je sen, jo? který není úplně A jako out of reach, to je. moc by se mně tohleto líbilo. To si Mít myslím, že když právě. se člověk do toho zabejčí, tak to by se asi dalo i realizovat No, možná. já na to bohužel nemám sílu tohleto jako zorganizovat, udělat, připravit, protože prostě fakt nezvládám. Já bych ráda byla prostě ta šedá eminence za tím vším. Já jsem hodně kreativní. Jediný, co. Umělecká ředitelka, jakoby. No, ano. Já jsem si na to vymyslela titul jako kreativní velitelka, tak jako kreativelka. Já Kreativelka. byla bych kreativelka. A já jsem hyperkreativní a pořád mám v hlavě spoustu věcí a já to prostě nestíhám všechno dělat. Jasně. Já mám doma spoustu návrhů, nákresů, náčrtků, různých poznámek, prostě všeho možného, módy, šperků, nábytků. Bych tak ráda prostě vymetala takový ty bazary, kde jsou věci, které jako fakt nikdo nechce, protože prostě se to nikomu nelíbí. A z toho udělat nějaký bombonek, nějaký prostě takovou tu třešinku, co si doma dáš, protože to tak totálně ujetý. Že jako nechceš mít dva, protože to už by bylo fakt moc, ale jeden kousek a fakt jako takový to mlask. Je to totálně ujetý, uchylný, praštěný, ale tohleto a to by se mně líbilo mít takhle lidi, jo, který to umí, že já to neumím jako čalounit a tohleto, jo, abych prostě vyhrabala někde ten kus. Někde tu látku prostě na to a barvu nějakou bych vymyslela. A byl by tam člověk, dva, tři, čtyři, pět lidí, který by prostě to udělali v jejich kapacitě. Jo? Věci, které by nebylo, že tohle to musí být do tohohle data hotový, protože tady na to čeká někdo. Ne. By to bylo takový umělecky svobodný prostě. No, hlavně pro lidi, kteří fakt nemůžou pracovat od do, Jo. jo? Protože jim to jejich psychika prostě nedovoluje. Že je spousta lidí, kteří mají různé psychické potíže, ať už je to úzkostně depresivní poruchy. Jsou lidi se schizofrení, kteří jsou neskutečně šikovní, ale bohužel, když je to chytne, tak prostě nemůžou fungovat. Buď jsou doma, nebo potřebují tu intenzivnější pomoc potom na psychiatrii přímo. Jo? Jde mi o to vytvořit prostředí pro lidi, kteří se nebudou bát, že
když jim bude zlé, tak už se nebudou mít kam vrátit. Mm-hmm. To pro mě vždycky bylo hrozně těžký, tohleto. A za to jsem moc ráda a vděčná Šárce. Tak zdravíme Šárku. Že mi tohleto umožňuje. Že když je mi zlé, tak můžu být doma. A vždycky se mám kam vrátit. Že mě neřekne, hele, ty jsi prostě byla měsíc v čudu, já už pro tebe nemám tady místo. To je to nejdůležitější totiž. Kristýnko, už tě nebudu tady díl trápit. My jsme zakončili takovou trochu takovou citlivou notou. A já jsem si ale šťastnou dát, notou. Zase jo. Zapomněla dát kapesník sem. Já prostě chci říct, že jsou věci, ze kterých jsem moc ráda v životě. A jednou z nich jsou pár báječných lidí, který kolem sebe mám. A si myslím, že to je to nejdůležitější. A určitě se na to teď koukají a podle mýho taky trošku tady ukáplo teď u toho. Já ti strašně moc děkuju za tenhle ten mimořádně otevřený rozhovor. Rado se stalo. Přeju ti hrozně moc štěstí do budoucna. Budeme se dál potkávat v kvéčku asi. Nebo prostě u kafe. Strašně ráda si s tebou povídám. Děkuji divákům, že se na nás zase koukali takhle dlouho. Dejte samozřejmě subscribe a zvoneček, protože jenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček. A lajkujte, šerujte, komentujte. V popisku videa mám číslo účtu, kdybyste mě chtěli finančně podpořit. A mějte se krásně, ahoj. Mějte se hezky, pa, pa, pa. A je to. Dobrý. Děkuji. Dobrý. Jo, dobrý, v pohodě. Jo, já jsem tady. Tamhle mám kapesníček, kdyby jsi potřebovala. Super. Krásný rozhovor, moc děkuji. Taky děkuji. Já jsem ti asi nedolila pití, vy? A teď přestali. Teď přestali. No. Jsme mi přestali, já mám se na to. Tak jo. Tak jo. No, tady jsi ještě nahrál. Já se jdu podívat, jestli jste to nahrál. To by byla prča, no. Jednou se mi to stalo. Ježiš.